3, 4, 5, nahrává to. Ahoj kamarádi, ahoj bojovníci. Když jsem se vám dlouho neozval, tak chci vám natočit jenom takový štěk, abyste věděli, že jsem v pořádku, že už se mi na to pár lidí ptalo. Já jsem teďka v Olomouci na parkovišti, za mnou je McDonald's, takže to tady možná znáte, je to blízko nákupního centra u Teska. A už tady stojí měsíc takový auto, já bych vám ho chtěl ukázat. Je takový zajímavý a ta jeho barva potěší srdce každého válečníka. Tomu jdu, je to tady tenhle ten Jeep v tom vojenském vybarvení, v té kamufláži, a je to auto, který tady stojí už asi měsíc, a by mě zajímalo docela, jaký to auto má příběh. Ono je asi z války, asi z Ukrajiny, je to teda na francouzských značkách a má takových několik detailů, který vždycky se nad tím musím jako zamyslet, jo. Podívejte se, jak je pěkně vybarvený, to si myslím, že jako každého chlapa, každý by se v tom chtěl aspoň týden povozit po lese a prostě zjistit, co to auto jako zvládne. Nicméně vždycky si říkám, co to jako znamená. Jo? Podívejte se, co to má u dveří tady za francouzsko-ukrajinskou značku. To nevím, co to přesně to, ale díval jsem se, obcházel jsem to. Tady třeba na zadním sedadle, na zadním skle, tak to má nějaký kříž, jestli je to nějaký náznak jako vlastně červeného kříže, že to sloužilo zhruba třeba jako sanitka nebo jako odvoz nějakých zraněných. Je to hodně zamaskovaný, i vlastně světla to má zamaskovaný, aby nebylo moc vidět, jak svítijou. Má to nějaký trojúhelník za sebou daný, takže možná, že to auto je pokažený. Tak si říkám, jestli to třeba jelo až někde z té Ukrajiny a prostě tady někde to zůstalo stát u McDonalda. Těžko říct, no. A nebo to má třeba úplně jiný příběh, nevím. Vždycky říkám, už tady stojí zhruba měsíc a vždycky si říkám, co pak se asi stalo, komu, a že to auto tady zůstalo. Tak to je všecko, co jsem vám chtěl říct. Kdybyste náhodou věděli příběh tady tohoto auta, tak mi to určitě napište. Já jenom doufám, že to nikoho neurazilo, že pravděpodobně je to možná něco ukrajinského, tak doufám, že to nikoho zase nenaštve. Ale čistě z toho military pohledu, tak je to zajímavý. Říkám, stojí to tady u Mekáče už měsíc v Olomouci, tak jestli třeba jezdíte kolem, tak možná to auto ještě uvidíte. Tak to je všechno, co jsem chtěl říct, a když tak mi dejte vědět do komentářů. Ach, tady lidi po mě koukají, už jsem vzbudil pozornost nežádoucí. Tak to je všecko, dejte mi když tak vědět, co děláte teďka, mějte se, ať se daří.